Stoníček nemá žádný koníček, ruce jdou mu dozadu, on je zkrátka pozadu. Každého dne poště, ráno volno na rytě, napájí se panackou, podá to hranackou. Pro alkohol nežiju, nekouřím a nepiju, šlechtím pane v jabloně, kurce hrabu v záhoně. Soustupit stoníček nemá žádný koníček, on se nemá k ničemu, je to budiš k ničemu. Zasejím a pohnojím, poseču a podobním, rodím a včelařím, ženě doma navařím. Já jsem stejnačí, ženě mé to nestačí a je jejím koníčkem podvádět mě stoníčkem. Tati, natoř mě taky! Máš to vyskočené? Pošli Natálii. Ahoj, Sriku. Tak co, šiješ, šiješ? Jsem se koukal, jsi šikovný. I ty ostatní výrobky, co se z Babičkou dělali, jsou moc krásný. No, jenom bacha na jehlu, ať se nepíchneš. Možná by ti tekla krev, ale neboj, ty jsi šikovný, ty se určitě nepíchneš. Tak šij a pak mi to všechno ukážeš, ano? Opatrně. Jo, jasně. Nebo jsme píchnu potečený krev? No. A můžu a přijdu do mami dáš žahlu a budu šít?